Vítejte děti jakéhokoliv věku. Dneska si připravíme další recept. Bude to zdravější nebo rozumnější verze palačinek. A bude na ní potřebovat jenom pár ingrediencí a potom něco na ozdobu. Takže postup je velice, velice jednoduchý. Vezmete si nějakou misku, chlapácký barvy nejlépe, a přidáte tam postupně ty ingredience, všechny smícháme dohromady. Takže já budu říkat postupně, máme tu 200 ml mlíka, polotučního, samozřejmě můžete zkusit i nízkotučný, ale opět, nebudem to přehánět, já si myslím, že rozumně polotuční mlíko někomu neublíží. Do toho dáme jedno vajíčko, celá běžný, kdo má domácí, tak má výhodu. Trošku sůl, špetičku jenom, i když je to sladký, tak ta sůl to pěkně potrhne. Pak tu máme protein, já používám sušenkovej, ale můžete použít klidně vanilkovej, čokoládovej, opravdu je to jedno. On krásně osladí ty palačinky a pak se můžou zobat jako samotný. I když jsou samotný a vychladlí, tak je to furt nasládlý od toho proteinu a je to moc dobrý. Takže 50 gramů. Já bych se určitě proteinu v kuchyni nevyhýbal. Já si myslím, že koukají na mě i lidi, kteří třeba necvičejí a říkají si, že protein je pouze pro sportovce. Není to tak. Co se týká tohohle doplňku, tak vřele ho doporučuji do jakéhokoliv věku. Je to bílkovina. Jo? Nevyhybí to z tomu, není to nic špatného. Nějaký předsudky o tom, že to patří pro kulturisty nebo nějaký tyhle ty... Ne, není to tak. Je to prostě jenom bílkovina. Jo? A my už jsme mluvili v minulém videu, že ty bílkoviny právě potřebujeme. Jo? Tak. 30 gramů mouky. Hladká je to. A ona to hezky spojí. Ono se to dá samozřejmě udělat i bez té mouky, ale líp se vám to bude otáčet, nebude to tak praskat. Ty palačinky. A to je vlastně všechno. Na to těstičko víc nepotřebujeme. Vezmeme si nějakou metličku. Celý si to spojíme. No, to udělá krásný těstičko. Nemusíte použít žádný kypřící prášky, opravdu nic, co... Ani olej, někdo dá třeba olej i do těsta. Není opravdu potřeba. Tak. Jo, těstičko se nám krásně udělalo. Nejsou tam žádný hrudky, pokud budete mít dobrý protein, tak vám to nebude dělat hrudky. Vidíte, že jsem to míchal chvilinku a je to pro moc pěkný těsto. Tak já samozřejmě nebudu zdržovat nějakým smažením. Z této dávky, kterou jsem teď udělal, uděláte přibližně 3 palačinky, takový větší. Jo? Já jsem se už přichystal, takže aspoň nebudu muset zdržovat. Tak, dělal jsem je bez oleje. Mám dobrou pánev, takže to jde. Samozřejmě pokud se někdo bojí toho připálení, vím, jak to s těma palačinkama je, že tu první většinou se vyhazuje, ale je to jen netrpělivostí, jo? Je to jenom netrpělivostí, že si nenecháte rozehřát tu pánev dostatečně dost dobře. Takže já tady mám 3 palačinky a když je mám takhle hotový, tak samozřejmě se nabízí na ně něco dát. Pokud na ně dáte marmeládu nebo čokoládu, nutely, banán, můžete samozřejmě, já vám ukážu zdravější verzi, která je taky sladoučka, ale neobsahuje přesto žádný cukr a přesto je vynikající. Takže já si takhle vezmu to vrchní, nebudu takhle, už to ukážu, ta je trošku připečená, ale není připálená. Takže mám tady nízkotučný tvaroh, 50 gramů, já to takhle hodím. No, možná jenom 40, protože jsem tam nevyškrábal jsem to dost dobře. Tak, takhle to hezky rozpatlám po celý tý palačince. Nutný dodat, že ty palačinky díky tomu proteinu obsahují vlastně daleko vyšší podíl těch bílkovin a proto jsou i sytější. Jo? Takže ten, kdo řekne, že jedna palačinka mu stačit nebude, že zvykli třeba snít 6 palačinek, ano, i já to dokážu, věřím. Ale tyhle ty s ním tak 2 a jsem totálně full, jo. Prostě nedokážu už do sebe nacpat nic víc. Takže máme tady tvaroh,
Mám tady ovoce, samozřejmě může být čerstvý, já mám zmražený, přece jenom venku žádnou marošku nemám, takže abych ji poslal pro čerství. Tak hezky si to posypu. Jo. To ovoce opět nemá skoro žádný kalorie, jako tohleto lesní. Jo, takže to nemusíte hlídat za prvý to a za druhý samozřejmě má spousta antioxidantů, takže jenom dobrý. Abychom to teď udělali trošku sladší, použiju syrup z čekanky. Je spousta druhů, jo, teď se s tím roztrh pytel, ale je to výborný, jo, já jsem na tom fakt závislej. A má to spoustu vlákniny a je to fakt sladoučký. Já mám tady karamelovej a takhle si to hezky ozdobíme. Je fakt výborná, jo. Moje dcera se po nich může utlouct a sní vždycky skoro stejně tak jako já a to je takováhle. A nezbývá už nic jiného, než vám říct, jaký to má podíly, jaký to má kalorie, jaký to má bílkoviny. Já jsem minule říkal, že nebudu mluvit o cukrech, o tukách, to je fotem energie, jo. To platí, je to energie, takže tu nebudu počítat. Důležitý pro nás je, že tenhle ten pokrm má 200 kalorií, jedna ta palačinka, jenom 200 kalorií a z toho má 24 bílkovin. Jo? Takže když si to zase vydělíme, jak jsem minule říkal, těch 100 ku 7, jo? Nebo ku 106 až 7, tak když vlastně to máte, když si to potom vydělíte, tak těch 200, když dáte na půl, tak když vydělíte potom těch 24 na polovinu, tak na těch 100 kalorií to vychází 12, jo, 12 bílkovin, což je výborný, takže tohle ten pokrm je opravdu narvaný těma bílkovinama, samozřejmě je to kvůli tomu proteinovému prášku, ale jo, jídlo, pokud byste to zvládli, byli fakt na hodina sladký, můžete ho jíst celý den a naplnit s ním celý svůj kalorický příjem a vůbec vám to jo, neublíží. Takže máme tu jídlo, palačinka, dobrou chuť. Pokud vám to bude chutnat, tak mi to napište do komentářů. Pokud se vám video líbilo, tak zazvonit na zvoneček, dát like, když to znáte prostě. Já jsem strašně moc rád, že se na tohle video jste se podívali a já se s váma loučím, mějte se krásně. Ahoj.